Dobrý den, vážení příznivci kanálu Eifellandia TV. Já vás vítám již u druhého dílu z naší série z CZTR Grafik. A co pak se nám tu stalo? Ano, přidal jsem tam ještě jednu grafiku. A což je tady v nastavení grafik. A přidal jsem tam 3C2 BPP Extra Zoom Complete Grafik. Podívejte se, jak se nám změnila města krásně. Takže máme tady krásné baráky 3D. Tady i průmysl je přepracovaný. Vypadá jinak, vypadá to líp. Vypadá to líp a vypadá to k světu. Tak. A toto okno původně máte jenom vlastně tam nahoře. Dole tam nemáte. Musíte si tam zadat příkaz a teď nevím, jak zní ten příkaz a vlastně on vám to otevře, že si můžete v již rozehrané hře měnit grafiky. Takže to je tohleto. Jo, a pokud to budete chtít vědět podrobně, tak najděte si na kanále Nidasa seznam OpenTTD návody a je to díl, který se jmenuje Jak dát do rozehrané hry grafiky nebo něco takového. Takže takhle se nám to tady změnilo, les se nám taky změnil a my budeme asi nějakým způsobem muset pokračovat dál. Udělali jsme tady ještě MHD v těchto městech. Tady je taky uhlí. Tak. A pak se nám daří. Dáme tady. Jo, tam má zisk. To je super. Tu zatím zařazovat nebudu. A tyhle ty zatím zisk moc nemají. Zatím zisk moc nemají, ale tohle je zajímavý barák teda. No. My bychom mohli... Tady elektrárna. Vidíte, jak se změnila. Počkat. Tady taky. Vidíte elektrárnu a uhlíčko nám jede. My bychom mohli i v tomto městě udělat MHD. MHD. O, to město je docela malý, no. Aha, odmítla vydat povolení. Dobře, tak nic. Tak tady se mně líbí, že tady je továrna a hnedka vedle je farma. Jenže dobytek nemá smysl dovážet, ten prodělává. Takže zkusit jedině udělat dovoz zrní, ale taky nemám zaručeno, jestli to bude vydělávat. Tudíž, co my bychom mohli spíš, tady je železná ruda a máme tady někde ocelárnu, poblíž tady je ocelárna. Tady je ocelárna a potom, jo, tady je ocelárna. Tady vidíte, že vypadá krásně, prostě ten 32-vojkovej, ten zoom, extra zoom, ten tomu dává hodně. Ale musíte ho stáhnout zvlášť na internetu. Není na tom serveru stahovat součástky na těch banánech nebo jak. Tak já bych sem risknul to zrní, převážet semka do továrny, ano. Takhle dáme... Ne, pro lidi ne. Tady to dáme sem. Kněževes, továrna. Vykládka, bude. Tak, super, už to tam je. Tak a teď to tady napojíme silnicí. Ajajaj, takhle, ne, to jsem nechtěl, takhle jsem to chtěl, takhle, takhle a takhle. Tak a tady bude farma prostě, no. No, takže tady dáme jednu, druhou a nedáme jich víc, dáme jenom. Ajajajaj. Já jsem povracel trošku půjčku, takže ještě si můžeme trochu napůjčovat zase. Jsme se rozjeli, ono to je o tom rozjezdu, no, tady u CZTR Grafik. Tak tady dáme garáž, tak, nová vozidla a dej zrní, no, takže počkat, tady ta 300, přes 300 000, a tady ta 400, tady ta je levnější a uheze 20 tun a tady ta taky 20 tun. Takže ono to je stejné. Semka. Tak vyložit vše a nenakládat. Zatím dáme jenom jeden, jo, protože nevíme, jak to bude vydělávat. Super, už jede. Tak, ještě se dostaneme určitě k dalším věcem, které vám můžu potom ukázat, ale to bude v průběhu této série. Teď tady dáme cestující a dáme tady RTO Lux, ať tam tady jezdí. Tak, a dáme ho do středu. Tak počkejte, tady není ještě zastávka pro lidi. Moment. Oni by sebrali lidi, no, ty zastávky. Tady to je pokrytý. Dáme semka ještě jednu. Tak. Sem a sem. Tak. A můžeš jet. Nebudeme mu dávat. Jo, to jsme mohli dát. Jo, ty už jedeš, jo. Ty jo. Dobrý. Kolik nám to hodí, když budeme takhle vozit. Kolik nám to hodí? 7 000. Panenko skakava. Tak, ještě ti dáme, kámo, tobě, ano, tobě dáme automatický jízdní řád, kdyby náhodou jsme sem dávali do budoucna druhý autobus. Tak. Aha, tady tohle nic, tohle bude zrní, omlouvám se, letnička, zrní, tady dám tohle, tak MHD, Kněževes, MHD, Kněževes, a uhlí, no tak dobře, uhlí a tam šoupni tohoto automobila. Tak, jak jsme na tom? Nic moc. Akorát tenhle jeden je v zisku, jo. Si děláte srandu. Tady ten barák s tím bazénem, ten se mě líbí. Tak a my bychom se měli postarat nějakým způsobem o tu ocel, protože buď to ocel nebo les nám dokáže vydělat dost peněz. Ale jak tak koukám, mám tady dva lesy, ale pilu tady nevidím. Momentík, takže dáme mapa světa, omlouvám se, oni ten 32-kový byt má jiný ikonky trochu, takže to nemůžu, takže to nedokážu někdy odhadnout, co to je. Tak a co my chceme zobrazit? My chceme zobrazit tohle ne. A my chceme zobrazit hlavně průmysly. Tak a chceme si zobrazit les. Ne, právě že tady pilu potřebujeme. A tamhle je pila, jasně. A les. Lesy tamhle jsou dva dokonce. Tady jsou dva lesy. Tady jsou další dva, tady jsou pily hodně. Jo. Dobrá, tady taky. No, to by šlo. Ale tady by to šlo. Tady z toho a tady z toho lesa stahovat dřevo sem. Teď jsem se sem naklikl. Tak. To je super pomůcka. Tady je pila. Vidíte, že i pila se změnila. Takže Ostružné. A má aspoň 80 km, ať to má nějakou fazónu. Dáme dvě, to zatím bude stačit. Takhle. Tady to přejmenuju na Ostružná pila. Vykládka, ano. Ostružná pila, vykládka. A dáme další vlastně staničku semka. Tady budou zase stačit klidně dřevěný. Na těch 60 klidně, ať to je trošku jiný. Je to přece jenom vlečka do lesa. Takhle, dáme si krátký timelapsík, já tady něco postavím, pak se ozvu. Vidíte, že i mosty se nám změnily, takže už to vypadá trochu líp, víc k světu. Ty mosty, ale houby, dvě jsem tam nechtěl, omlouvám se. Takhle, tak, ty se zatím nakládáš, to je super. Oj. Oj. To je zatím super, zatím se to trochu rozjede, ten les. A vyprodukované zboží bychom mohli vozit sem do Ostružné, no. To uděláme, no. Jak to vypadá s uhlíčkem? Uhlíčko, prosím, smutně koukám. Jeď, odjeď, prosím. Teď to závisí na tobě. Tohle dáme do depa. Bude tam jezdit jenom jeden a tam ty jezdí po jednom, takže to můžu nechat takhle, protože cestující prostě mají problém, no. Prostě nepřepravujeme cestující. V tomhle jede někdo 7 jenom. To je málo. To je fakt málo. Tam je potřeba, aby tam bylo prostě hodně cestujících, no. A on mu to vyžere tenhle ten, no. No jasně, no. Tenhle ten mu to vyžere, vážení. Jo, když se podíváte, má 46 cestujících. Tak, a já tady napojím takhle 60kový koleje, tady dáme 80kový, natáhneme takhle, že jako budou pokračovat třeba někdy, a tady mechanický 60 sem, tak super. Kolik máš? 44%, dobrý, stihli jsme to. Tak a teď to dáme semka do stanice a dáme tady vyložit vše a nenakládat. Tak, super. Super, tohle máme, první les máme. Nemáme prachy, ale máme první les spojený. Takže, což je docela úspěch. Jo, ano, teď to stavím tak jako na přeskáčku, ale do budoucna tady bude jedna velká síť, teda pokud se dostaneme z finanční tísně. Tak, a můžeš jet. Tak, jo, takže vlastně teď jsme pustili náš druhý nákladní vlak. Můžeme se podívat, máme tady oba vlaky nezařazený, takže dáme uhlí, tam půjde tenhle ten, a máme tady dřevo, tam půjde tenhle ten. Kolik to hodí? Ona tady ta lokomotiva, mám pocit, že stejně víc jak 60 nejede. No, maximální rychlost 61, to je v pohodě. Úplně bezvadný. Se 2 vagonkama, to je, si myslím, úplně akorát opět. Tady ještě nemáme zarážedla. Minus 128 tisíc lidí. Tak, teď to prodáme a máme docela peníze teď, takže co tady my uděláme? Já bych sem udělal teda co nejdřív nějakou první tráť pro cestující. Sem nejde zarážedlo dát. Sem nejde zarážedlo dát kvůli terénu. No jo, no. Tak tam zarážedlo nebude, vážení, ale bude tady, aspoň. Ať tam je. Dejme tomu, že tam je ten kopec jako zarážedlo. Takže, co teď my budeme dělat? Já bych ještě na závěr tohoto dílu vám ukázal jednu takovou věc, kterou můžete použít. A můžeme se tady podívat, jak velký města tady jsou. Vidíte, že tady je 2000, 1000, takže tam je dost cestujících. Tady v té aglomeraci by bylo taky dost cestujících. Takže tady někde postavíme nádraží a sloučíme to s nějakou zastávkou. A tady by šlo taky nádraží krásně postavit. A abyste si mohli naplánovat jednotlivé trasy, já to chvilku zrychlím čas, tak tady na to je plan list. Je to takovéto okno. Vidíte, teď nemáme nic. Teď dáme nový plán. New. Vidíte, že se udělal nový plán. Máme přidat linku, tak kliknete na jedno město, na druhý. Ono se vám to takhle spojí. A tady to můžeme přejmenovat. Ještě to není přeložený, ale přejmenujeme to první osobní trať. Konec konců hrajou to hlavně kvůli vlakům. Tak, jo, vidíte. A můžeme teď přidávat další linku. Sem odsáď, sem třeba, jo, že to chci natáhnout. Teď se mi to tady takhle udělalo. Takhle si to vlastně vypnete, nebude se to zobrazovat, když tam máte červený čtvereček. Když to zobrazíte, tak máte tady takhle. Jo, ano. Takže takhle se to dá dělat. Máme 700 000. Počkejte. Tady nějak tu stanici budeme muset udělat. Dáme zatím 60kový koleje. Ale já nechci tak dlouhou zatím. Já si udělám 4kovou staničku jenom. Jo, sem to jde. Super. A uděláme to i tady v tom městě. Tak, i tady v tom městě. A vidíte, že jakmile nemáme autobusy, tak prostě vyděláváme. Tady by to chtělo sem dát. Na kopec. Na kopec bohužel musíme udělat metodu CTRL a tady to spojíte se zpratka polesí a máte pokrytý hlavně to centrum města. Tak, ale tady se to bude jmenovat jenom takhle. Tak, super. Tak, no a teď už nezbývá nic jiného, nežli postavit koleje, což bude v timelapsu a poté tam pustíme náš první vlak. Tak a tady vidíte, že tady je zase tohle starý základní depo. Tak. 600. O, to není moc. Tak. Teď se můžeme podívat, jaký tady jsou nátěry. Což je tady. Můžeme tady dát tenhle nátěr, klabavku a tady můžeme dát třeba časy do výroby. Super. Tak, pojedeš sem. Pojedeš sem. Už tam je 8 cestujících. Už tam je 8 cestujících, což je super. Tady ještě nic. Jakou máš maximálku? Osmdesát. Hm? Tady pojedeš trochu míň, no. Hm? 60, no. Ale tak tady, momentík, 80, tady by se dalo na tuto rovinku použít 80kový, tady taky je rovinka a kopeček nahoru, takže tady taky by se dalo použít 80ky a tady taky, ať trošku jede. 9 cestujících, no vidíš to. Kolik, jo, pěkný. A teď uvidíme, kolik nám vydělá. Prostě to vydělává daleko víc než ty než městský autobusy. Je to k nevíře, ale je to tak. Jo. V finále teďkonc máme půjčku, jako jo, ale kdybychom neměli půjčku, tak uvidíte, že to je úplně něco jiného, no. 26 000. Moment. Jo. Jede dost plnej, no. Dokonce už je tady i nějaká nádražní budova. Určitě si ji taky vyzkoušíme, postavíme. No a teď mi řekněte, kudy má to sem províst teda. Jsem tady dal SSR 80ky. Je, já jsem tam nedal europerony do tam těch stanic. Omlouvám se. Misklik. Čekejte, já to musím napočítat, já tady chci udělat i depo. Jo, to by šlo zatím tak tady to. Ale já jsem to chtěl popravdě špatně, protože já jsem to chtěl sloučit s Jabloňov jich. Jabloňov je největší město, takže Jabloňov jich to bude. Jo, teď to je sloučený jako jo, tam čeká cestujících. Tak to je super. To je super. Kolik tady? Tady taky. Ajajajajaj. Cestující se nám naplnili. Ojojojojoj. Ojojojojoj. Koupíme 706 RTOčku a dáme tady teda jet sem. Ale pozor, zkusíme jiný trik. Protože já to tady naklikám, sem taky zajedeš teda, aby neřekli, i sem do Slanýho a pak pojede zpátky. Ale my dáme tady, aby nevykládala, ale naložila. Ne, já jsem dal nenakládat. Jo, pardon. Nevykládat. Tady vyložit vše a nenakládat. A tady nevykládat. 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 Tak. Naklonujeme ho dvakrát. Možná třikrát. Čtyřikrát teda. A můžete jet. A budou, oni mi budou svážet cestující sem na nádraží. Ještě jsem mohl udělat jednu věc. Mohl jsem... udělat, už tam nikdo není. Mohl jsem udělat tady jednu věc, že jsem jim mohl dát podmíněný příkazy. No, s tím si pohrajeme v příštím díle. Teď už bude díl nabitej až. Já vám děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ohodnotit lajkem, napište komentáře, pokud máte nějakou připomínku, a mějte se hezky a zase někdy u dalšího dílu. Čau!